Lucnopoty DSM Shah, já vás srdečně zdravím, tady je Endralon a vítám vás u Terovánu a Vajrši DSM. Tady podíváme se na energie příštího týdne. Ještě mi teď napadá, že bych se měl sáhnout pro karty andělů. Nicméně začnu s kartami jak nahoře, tak dole. Hodí mi vytáhnout tři karty. Zůstaly mi v ruce. Tak a půjdu postupně. První karta, světelný most. Já se směju, protože jsem si říkal, mám se ještě vracet vůbec k těm schodům do nebe. Mám se k ním ještě vracet, protože nevím, jak u vás se schody do nebe projevily ve vašem životě. U mě se projevily tím, že jsme měli v rodině pohřeb a vlastně tenhle ten týden to proběhlo a musím říct, že to bylo docela dost náročný a světelný most je pro mě zase takovým jakoby potvrzením, že prostě ty přestupy do těch jiných světů, ty portály pro to, aby ty duše odešly, jsou otevřený. Asi to je tím, že se taky blíží ty dušičky, jo. Takže světelný most. Přičemž princip nahoře je ochrana, princip dole rozpadání. Já jsem si zrovna říkal na balkoně. Tyjo, takhle tady zůstanu sám, co by dup. Jako fakt, že jo. Celistvost je jako syntéza, světelný most je jako výsledek. Dobře. Tak, druhá karta. Krása. Já jsem ji zahlídnul, když jsem vám ukazoval ty karty. Princip nahoře božské tělo. Já jsem si zrovna říkal, jo, a taky zase stál jsem na balkoně, vytral jsem peřiny, tak říkal jsem si, když jsem se viděl ve odraze, říkám, to jsou pořád takový ty snahy o nějaký jako hezký tělo, říkám, ale já jsem vlastně jakoby spokojený sám se sebou, jo. Chodí mi pod tou kartou jako ocenit prostě každý svůj tvar, jako v různém věku, různý tvar. Že jde o to vyzařovat tu spokojenost. Takhle jednoduše. A třetí karta. Pomocná ruka. Princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek jako pomocná ruka. A to jsem nad tím nepřemýšlel, nad tou pomocnou rukou. To ne, ale říkal jsem si, jak bylo pěkný včera být na výletě s jednou částí své rodiny. A říkala jsem si, jak to vlastně bylo přirozený, jak to vlastně jakoby plynulo, že to bylo vlastně nenucený a i to je vlastně jako nápomocný. Jo? Jako pro mě to bylo jako taková podaná pomocná ruka, zpamatovat se z toho pohřbu, srovnat si trošičku svoje myšlenky, dostat se hlouběji jakoby do svého srdce, připustit si všechny svoje pocity, které mám, které byly skryté zase tradičně za posuzováním jakoby toho, co se dělo. A nicméně pomocná ruka může být prostě teď jako návnadou ve smíru. Jo, ve smyslu, nemyslím to špatně, návnadou ve smíru. Vesmír vás chce vylovit z místa, kde jste, takže podává pomocnou ruku, aby vás vytáhli jakoby z toho, kde jste a přesadili vás třeba někam jinam. Tak. To jsem si říkal, protože já už jsem teď ve fázi, kdy jednám s makléřem a čekám, kdy se jako ozve, říkám, Tak, a ještě mi chodí vytáhnout Anděla hvězdného Avalonu. Možná si říkáte, dneska to je nějaký rychlý, ale mně přijde, že ty informace jsou tak jako jednoduchý a
už po minulém jako tedovánu, když jsem říkal, má platnost, tak jsem si dneska říkal, proč já vlastně s nima tak letím každý týden, jakože někdy to tak je, že ty informace jsou potřeba a teď mi přijde, že vlastně jako ne, tak úplně, že vlastně stačí jenom něco pomenovat a dobrý. A možná někdy ani to ne. Jakože ta pravidelnost je hezká, jo, že vlastně vím, že si mám jako k tomu zasednout, ale někdy tam prostě nejsou jako nový informace. Tak. Geneza je vhled do složitých zákonitostí. Prodýchávej se složitostí svého života a skoncuj s minulostí pozoruhodných výkonů. Dosáhneš s lehkostí. Osobní změna ovlivní vše okolo tebe. Spojuj se s vyšším já, využívej přechodných šancí, věnuj pozornost rodině a snuň o ní. Pro mě to je takový jakoby shrnutí toho, co bylo, ale zřejmě to bude pokračovat trošičku dál. Ale do složitých zákonitostí mi teď ani nepřijde, jako že byste rozklíčovali něco externího, ale něco interního, co se skrývá za tím, že posuzujete to vnější. Jo? Že vám dojde něco na své straně tím, že budete zkoumat to venku. Jo, takhle já to vlastně mám. A myslela jsem si celou dobu, že to mám úplně jinak. Jo. No jo, osobní změna ovlivní vše okolo tebe. Ale to se bude taky dít samo. To není změna, kterou vědomě jako můžete vytvořit. Jo, to je v nějakém vyzařování. Jo, spojuju se s vyšším já. Taky šel jsem lehnout do postele, ale už jsem v ní ležel teda takhle a ještě před spaním potřebuji se spojit s vyšším já a pak... Jo, vyšší já mě vede přirozeně jakoby k jiným volbám, k jiným situacím. A můžu snad sdílet to, že poslední dobou si všímám, že se začínám znovu jakoby připojovat. Jo, že tak jak jsem se minulý rok odpojoval od všeho, tak teď se znovu jako kdyby připojuju. Asi už ten restart stačil. Když to byl takový tvrdý restart. Takže se pomalinku zase připojuju tam, kde jako cítím, že mám. A necítím v tom ještě... to spojuji se s vyšším. Já jakože musím dokonat ten akt. Já můžu dělat jenom pokusy. Může se to jenom jakoby dít. Nemusím nějak usilovně... chtít prostě se takhle jako spojit. Ne, můžu jenom takhle jakoby cítit. Nemusím tam udělat tvrdý spojení. Navždy. Ne, jenom prostě lehce. Nacítit si. Takhle. A takhle to nechám pro tento týden. A budu se těšit příště. Pa. Tedy, prosím po ty DSM, já jsem chtěl říct. Vroucno poty daje seám šá, endralon širimi, juanná chahvajr daje seám nahor rakarhí. Pakačí nahora trh, pakačí jašmenkila trh ahvajr, latvíra namik eihara mevi endralon. Pakačí jašaha zátrh, Endraloni mahan týršt, pak košunka je mahvír oxikajan, rahmin mohvír songi ahvajr. Majkun lát, majkuc mu klílát, majku lamin lát, ahu nios lát, kaška moreni lát a karjelát, ahvajr valankere ošište. Štero láte ahvajrejší, Endralon, rokvíl, Ahvajriši dae seam. Šteri kačmi, štairi hanze hanze, šteri henlohen. Kento sule rexoromuna, jaksa bajelontos, havaranti karaman, slovenoren horiontos, hašamanarv ahvaj, aeškir, pak endraloni regajente.
Braucnopotir, Daesham Shah.